OK, to je čus lidi, já vás vítám u nového videa a v tomhle videu opět něco vysoustržíme z dřeva, který je opět lepený, opět jsem ho slepil, je to trochu jiná verze toho, předtím je to hodně menší, ale to vůbec nevadí, aspoň to budeme mít rychle za sebou. Ale samozřejmě vám to dřevo i teďka ukážu, teďka vidíte na obrazovce. Tak nějak... Hello, darkness, my old friend. Tako. Tak dobrý, telefon že, ten už toho přežil tolik, že to je neuvěřitelný. Bohužel drbil jsem se do káblu a ten schodil mobil, takže super, ale to, co jsem chtěl říct, jsem řekl, takže tak. Takže určitě dávejte lajky a odběry, myslím si, že to, co tady dělám, si to zaslouží, nebo aspoň to doufám. A taky mám na sobě svoji čapku a rukavičky, protože pokud jste si všimli, tak jo, venku je celkem zima. Jo, takže lidi, vemte si mikinu a bundu, my jdeme na video. Takže lidi, stejně jako předchozí videa, to opět musíme přidělat, protože jinak bychom to neměli jak uchytit do toho soustru, takže tady na videu vidíte, jak už to vrtám a jo. Takže lidi, tady jsem to zapal a byl jsem fakt hodně překvapený, jaký to má jako točky, nebo ne točky, ale jakou to má centrifugu. Protože z nějakého neznámého důvodu jsem to zase neupl rovně, nebo to dřevo nebylo říznutý rovně a prostě se to točilo jak šiška. Takže jsem to opět musel vysoustržit, ale naštěstí, když jsem to zvednul asi na 600 nebo 700 otáček, tak už se to prostě chytlo, jo, takže tak. Takže tady už vidíte, jak to pěkně soustržím. A který z vás si všimli, tak je to povzáběr, protože nevím proč, ale měl jsem prostě chuť to udělat, abyste viděli úplně přesně to, jak to soustržím. Vždycky máte nějaký položený telefon na pevný vlastně, na pevném stojanu, který to drží a natáčí to. Proto je tady to video vlastně o hodně jinačí než proti těm ostatním videím, jo. To je prostě úplně jiný, takže si to určitě užijte, dejte si popcorn a my pokračujeme dál. A tady jsem zrovna přemýšlel nad tím, jak to uřízneme, takže dáme si to fiknout. Tak jo lidi, a od té doby, co jsem vlastně uřízl tu část toho dřeva, tak už se to opravdu soustružilo jedna báseň, jo, fakt to šlo úplně parádně a už se to tak nerotovalo to prostě v tom, jak, já nevím, jak čet v kyblu prostě a normálně se to už dalo pěkně uhladit do normálního válce, abych z toho konečně mohl vyrábět nějakou číši nebo nějakou vázu.
Takže lidi, tady už vidíte, jak to pěkně vypadá, jo, prostě už se z toho pomalu tvoří ten válec, protože pořád to jsou stružím dokola, vlastně je to furt to stejný, až pak vlastně ke konci se to změní a vlastně začnu to tvarovat do nějakého tvaru, aby to dávalo smysl a aby to prostě vypadalo pěkně, jo, takže tak. Takže lidi, tady jsem si naznačil vlastně, kde to budu řezat a kde to vlastně bude končit, abych jakž tak věděl, že to potom uříznu, jo, takže tak. Tady jsem si vlastně vyměnil to velký odpěradlo na ty dláta za menší, aby vlastně jsem měl větší manipulaci na tom dřevě s tím dlátem. Teďka se rozhodně dívejte pozorně, co se mi stane. Tlačím na to a prd. Normálně prostě byl tam kus špatného dřeva, nebo ani moc nevím, co se s tím stalo. Vidíte to? Prostě z nějakého důvodu, vidíte to, se rozlítlo část toho dřeva lepenýho, toho měkkýho. A udělalo to takový hnusný jakoby řez, nebo takový, jak to říct. A proto jsem to musel celý vlastně usoustružit na tu hloubku, kde už to právě že není. Jo, takže tak a my pokračujeme ve videu. Hrozně moc mi líbil tam ten cuk, co tam byl, tak proto mě napadlo, že to vlastně ještě trochu víc vysoustružím, abych ten cuk zvětšil a byl víc vidět. Jo, takže tak. Jo a právě, že teďka mě napadlo, že bych toho mohl dát takovou číši, která by vlastně by měla takovou malou hranku a pomalu se ten kornout, nebo ta nádoba zvětšovala vlastně, až by to šlo jako od nejmenšího po největší a byl by ten takový rantle, jo. Tady vidíte, jak už to jakž takž vypadá, jo. Protože vlastně tam jste si mohli i všimnout, že ten suk se opravdu zvětšil, takže ano, povedlo se mi to. Tady jsem si už zkoušel tu díru, měřil jsem si to posuvkou, abych náhodou tou 50 vrtákem neprojel až dolů a nevrtal si to celý tu vázu, tak proto jsem to vlastně měřil, jak je to hluboký a jak kam až můžu zajet. Jo, takže tak a určitě se dívejte až do konce. Takže tady už se to pomalu vyvrtáváme tu díru, protože vlastně měl jsem v plánu, že to udělám toho 50 vrtákem, že jsem první vyvrtám tu díru a potom to zase opět ručně zvětším tím speciálním dlátem na ty díry. Jo, že takhle vidíte, jak to nějak tak vypadá a my pokračujeme ve videu.
Takže lidi, tady už jsem si zkoušel, jak je ten vrták opravdu dlouhý, i když jsem to všechno změřený a měl by mi to projet jen tak, taky přesto jsem tomu prostě nevěřil a zkoušel jsem si to radši, jestli je to tak opravdu nebo to tak není. Ale určitě si teďka počkejte, protože to, co potom to bude následovat, vás opravdu šokuje. Takže lidi, a v tenhle ten moment, když jsem to z toho vytáhl, tak mi z toho vylítly doslova hodřící piliny. Jo, já jsem si toho na začátku vůbec nevšiml, ale cítí se tam obrovský smrad prostě kouře, který se nedal prostě dechat, proto jsem musel potom ke konci vyjít ven, jo. Vidíte, jak se tam z té hromádky pilin kouří, tak ano, to je ono. A potom, vidíte, všude se tam kouří, všude je tam prostě kouř, který je hořlavý, jo, já jsem si to na začátku ještě vůbec nevšiml, myslel jsem si, to je prostě klasický kouř, jo, tady se to z toho dá. Vidíte, jak se z toho hulí. Mně to vůbec nebylo divný, akorát, že se tam prostě vůbec nedalo dechat, takže jsem prostě odtamtud musel odejít pryč, jo, protože jsem se to samozřejmě vysmrkal, to je potřeba nejdůležitější, podíval jsem se kolik je hodin, samozřejmě, ale první jsem z toho odešel. Jo, dobrý, odešel jsem pryč, ano, jak jsem si myslel, chvilku jsem si říkal, že toho znovu budu vrtat, ale ne, odcházím pryč, ano, a pak mi vlastně došlo, vidíte, že venku je opravdu hodně toho vidět, jak si můžete všimnout, prostě bohužel je zima, jo, takže je brzo tma. Ale, takže potom jsem se tam vrátil a bylo mi to takový divný, že tam byl prostě takovýhle smrad, který nikdy tam není cítit, jo. A koukal jsem se okolo toho a nevidím, vidíte, že tam z toho prostě kouřek, jsem instantně jsem vypl soustru. A začal jsem jako panikařit, protože jo, začal mi tam prostě hořelo mi tam majety. Teď jsem si vzpomněl, že mám takový tácky plastový, ano, plastový. Takže mě napadlo, že to naberu do těch tácků, jo, vidíte, jak se to z toho prostě kouří, jo. Takže mě napadlo, že to naberu do těch tácků, ty hořlavý kusy, byly tam normálně asi 2, jo. Takže teďka ještě byl pod tím soustruhem blbě, samozřejmě ano, šel jsem na to rukou, jo, prostě v tom okamžiku jako moc nevíte, co máte dělat, jo, a hlavně nevíte, co se jako stane, nevíte, jestli vám to ještě někde hoří, nebo jestli vám to hoří v tom dřevě, prostě nevíte, a hlavně nevíte proč, protože se to nikdy nestalo. A není to tak, že bych na to tlačil nějak víc, ne, tlačil jsem na to opravdu úplně stejně, vidíte, vydal se ten hořlavý kus prostě má v ruce, protože pane bože, přece tam nebudu jako čekat na něco, až tam chytnou ty piliny, jo, přece jenom je to celý suchý dřevo, jo, je to prostě, jo, tady vám to ukazuju, takhle to přesně vypadá a řeknu vám, že jakoby srdce mi nebušilo nikdy víc, než v tenhle okamžik, jo, protože opravdu jako, já se vám to šel pak ukázat i ven, abyste to viděli líp, i když to vidíte hodně dobře, jo, tak vám to půjdu ukázat ven, jak to vypadá, protože vidíte, jak to prostě, jo, do toho fouknete a s tím byste dokázali rozhat i oheň, vidíte to? To je prostě masakr, ale nic se to vůbec nikdy nestalo, ale to bylo nejspíš tím lepidlem, že to lepidlo tam prostě nějak začalo hořet, nebo nevím, co s tím přesně stalo. Ale tady jsem to tady prostě položil, jo, jak vidíte, tak jsem to tady položil a nechal jsem to tady prostě, protože jako prostě určitě to nebudu vyhazovat ven, no, i když byste asi nechytli, že všechno zmrzlí samozřejmě, ale prostě rozumíte mi, jak to myslím a určitě bych jakoby kdybych zachoval jinak, tak je možný, že třeba by to jako začalo hořet, jo, protože potom, když jsem se vrátil k těm uhlíkům, jak jste si mohli všimnout i jak jsem to nechal s těma ostatníma pilinama, tak když jsem se vrátil k těm uhlíkům, tak ty uhlíky byly všechny schořelý, jakože ty všechny piliny, jo. Tady jsem se nastavil opět světlo, nebo respektive jsem ho spíš sundal, podíval jsem se dovnitř, jestli to tam náhodou nějak nehoří, protože prostě vy nevíte, kde to jako a proč to začalo hlavně hořet, jo. Až pak jako ke konci mi to tak nějak tak jako došlo, že to možná mohlo být kvůli tomu. No, takže samozřejmě nestráčel jsem čas a pokračoval jsem dál v soustržení, protože co se budu nějak jako zastavovat na něčím, prostě vyřešil jsem to, takže tak, takže my pokračujeme videu, ale tohle to bylo opravdu moje poprvé, tak jo, jdeme dál.
Tak jo lidi, tady už většujeme tu díru, omlouvám se, ten záběr je takový, jaký je, prostě bohužel jinak nešel udělat. Jo, tady jsem teda zvětšil tu díru, tady trochu ještě opravuju tu vázu, protože se mi nelíbilo, jak to vypadá, a tady už to hladím, jak to můžete vidět, že už to pěkně hladíme. První jsem to hladil 80, opět jsem si zase měřil ten průměr, ještě kolik můžu jakoby ubrat, abych neprodal celou tu vázu, jo, takže tady si to opět hladíme a pokračujeme ve videu. Takže lidi, tady už jakž takž vidíte ten výsledek, jo, vypadá to fakt pěkně, prostě líbí se mi to, jo. A toto ještě vidíte nalakovaný, jo, 8. Tady si určitě počkejte nakonec, kde vám to celý ukážu. A kdybyste to chtěli přetočit, tak dole máte lištu, na kterou když kliknete, tak si to můžete přetočit na danou fázi, kde to chcete, abyste to viděli. Tak jo, my pokračujeme ve videu. Takže jo lidi, a tady už si to opět zase lakujeme, už je to vlastně skoro poslední část tohohle videa, nebo řekl bych, že už poslední část, kdy je to upnutý soustruhu, protože potom jenom vlastně udělám druhý nátěr za 24 hodin, až to uschne, tak udělám druhý nátěr a půjde do té vázy dát zase opět voda. Jo, takže my pokračujeme ve videu. Takže lidi, jsme zpět, druhý nátěr jsem vám nenatáčel, protože to se mělo prostě během chvíli hotový, takže to nemělo cenu vám to natáčet, ale už to natočím to, jak už to tady vlastně řežu, dávám to pryč z toho soustruhu, každopádně tam se taky vyskytl takový problém, jo, samozřejmě už jsem vysál celou dílnu, jo, takže klasika, ale tam se vyskytl takový problém, a to ten, že tam byly ty vruty, které to držely, takže jsem to myslel, že si to uříznu pilkou a sami dívejte, co se dál stalo. Jo lidi, prostě mi ta pilka na železo normálně vylítla z toho dřeva a pořezala mi celý to dřevo. Jo lidi, takže určitě se dívejte dál, co se právě teď bude dít. Jo lidi, samozřejmě byl jsem naštvaný a řešil jsem to všechno s horkou hlavou, takže jsem se to první pokusil jakoby uříznout to normálně ručně, ale to mi prostě nešlo, jak jsem se naštval a znova jsem šel na toto řezat tou pilkou, no a sami jste to viděli, co se stalo, prostě znovu mi to z toho dřeva vylítlo a zase mi to ten část toho dřeva pořezalo, no prostě, jo, spatlal jsem to nejvíc, jak jsem mohl a no, sami posuďte a napište mi dolů do komentářů, co byste v mojí situaci dělali vy, jo, takže tak. Až právě že ke konci toho videa, nebo toho, kdy jsem to úplně celý zničil, nebo ne celý, ale prostě rozumíte mi, je to zbytečný, tak mě napadlo, že bych to z toho mohl vyndat, upnout to normálně ručně do svěráku a prostě ručně to uříznout bez žádného točení, nebo chápete, jak to myslím, a ručně to uříznout normální pilkou na dřevo, protože že jo, jak z toho vyvrtám pryč ty vruty, tak už to pak samozřejmě normálně neuříznout. A ano, povedlo se, jak můžete vidět, takhle ta váza vypadá.
a na konci máte ještě detailnější záběry té vázy. Tak jo. Tak jo lidi, já doufám, že se vám moje video líbilo a já se s tady tou vázou a s tady tím západem slunce za mnou končím a mějte se. Zdar.